iPhone 7, iPhone 8. Na první pohled je od sebe nerozeznáte, ale už na ten druhý poznáte, že iPhone 8 nabízí důvodů ke koupi hned několik. Jako každou novou generaci i iPhone 8 obdaroval Apple novým čipem A11 Bionic. A i když se nebudeme pitvat v technických detailech, je jasné, že opět patří k tomu nejlepšímu na trhu. A11 slibuje až o 50% větší výkon než iPhone 7 a po několika denním testování musíme říct, že je to vážně znát. Apple se drží zavedeného designu a nechybí ani voděodolnost. Nově ale přibyla skleněná záda, která vypadají nejen parádně v téhle bílé variantě, ale zároveň umožňují bezdrátové nabíjení. S novým iPhonem 8 dostanete také vylepšený displej, technologií nazvanou True Tone. Díky tomu barvy displeje iPhone 8 působí opravdu věrně a navíc jsou automaticky upravovány vzhledem k světelným podmínkám vašeho okolí. A i když jsme se nedočkali vyššího rozlišení, displeje iPhoneu stále patří mezi to nejlepší, co dnešní smartfony nabízí. Kromě klasických softwarových vylepšení, jako například menší šum při focení v horších světelných podmínkách, dostal fotoaparát iPhone 8 podporu 60 snímků za vteřinu při natáčení videa ve 4K. A hlavně vylepšené slow motion neboli zpomalené záběry, které nově můžete natáčet ve Full HD při 240 snímcích za vteřinu. A k fotoaparátu se váže následující novinka. Ta není sice spjatá přímo s iPhonem 8, ale s updatem operačního systému iOS 11. Jde o podporu rozšířené reality. Ta umožňuje virtuálně umisťovat předměty do reálného prostředí. Technologie je sice na svém začátku, ale už nyní je ke stažení řada zajímavých aplikací. Například Dance Reality. Ta vás naučí tančit a udělá taneční parket klidně ve vašem obýváku. Nejvíc randy si ale užijete s aplikacemi typu Holo, které slouží spíše k pobavení. Tak co? Přesvědčila vás tahle smršť novinek ke koupi nového iPhone 8?